Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na úplně novej srpnový Battle Pass, který právě dneska začíná. Dneska se můžete koupit a podíváme se na novej, docela zajímavý Battle Passový tank, který se jmenuje U-Panzer a vypadá nějak takhle. Ten Battle Pass, v tomhletom videu se podíváme klasicky na kamufláže, který v něm najdeme. Zahrajeme si několik bitev s tím šestkovým tankem, konkrétně tři. Povíme si o tom šestkovém tanku něco takového jako zajímavého, nejzákladnější informace, které byste měli znát. A celkově po dokoukání tohoto videa byste měli mít definitivně jasno, jestli chcete nebo nechcete Battle Pass, jestli chcete nebo nechcete Battle Pass tank a tak dále. OK, Battle Pass, klasicky cena nějakých 129 korun, 125 korun, záleží na tom, samozřejmě na jaký platformě kupujete. Samozřejmě máte možnost taky koupit za 5 kilčo, takový ten prémiový Battle Pass, kde máte už nějaký úrovně, plus máte ten special avatar. Tadyhle v novinkách máme samozřejmě všechny zase jako věci, seznam všech věcí, který s tím Battle Passem získáte, takže to tady není asi úplně třeba vyjmenovávat, to se stačí podívat do novinek, teďka jsou tady tyhle ty pěkný přehledný grafiky, takže jo, takhle, když se na to podíváte, tak jako těch věcí tam je za tu cenu, těch 100, ani ne 30 korun, fakt jako hodně. Čtyřkovej tank, to znamená tank za první tier, pokud si koupíte prémiový pass Covenanter, britský čtyřkovej light, který je absolutně nezajímavý, takže v tomto videu úplně skipneme. Opět charakteristiky si tady můžete případně rozkliknout, ale je to čtyřka, což je pro mě absolutně nezajímavý. Ten U-Panzer už je o něco zajímavější. Začneme tím, že má teda PBR model, takže vypadá fakt jako hodně pěkně. Získáme ho samozřejmě na 35. týru pasu, s tím, že na 70. týru je možno si odemknout kamufláž Barracuda, která vypadá takhle, a ten tank v podstatě jediný, co to změní, tak dostane takový červený tóny takhle kolem pásu a vypadá trošku víc rezavý. Jako jo, vypadá to pěkně, asi tady jako není absolutně co vytknout. Co se týče kamufláží, chtělo by to asi najít nějaký tank, kde můžeme ty kamufláže ukázat. Začneme teda tady nějaký kde na začátku. Tohle je první kam optická iluze, což nevím, asi se mi upřímně moc nelíbí, ale kamufláže jsou hrozně subjektivní záležitost, takže rozhodně pak můžete do komentářů napsat třeba, který kamu se vám líbí nejvíc. Pak tady máme další lodní drak, což se mi reálně docela líbí, to nevypadá vůbec úplně špatně. Když tady budeme scrollovat ještě chviličku dál, tak tady najdeme minový pole, což mi nápadně připomíná scénu z Nema, jak tam jsou ti žraloci. A no, prostě určitě víte, jakou scénku myslím. A potom je tady ještě jedno kamo, který jsem pravděpodobně skipl, a to je tady ten kraken, což je prostě chobotnice. Potom na konci Battle Passu tady máme ještě jeden operační kontejner, ale tuhle tu věc si rozebereme v příštím videjku, takže na to se určitě můžete těšit. Dneska to bude čistě jenom ohledně tohoto tanku. Tak, statistiky tohoto tanku. Je to v podstatě to principiálně je úplně stejný jako VK3001D, což je tady tohleto. Jo, vidíte, vizuálně je to prostě, jako jo, je to prostě ono. Ten tank znamená to, že nemáte v podstatě jako moc žádný pancíř, máte docela slušnou pohyblivost, máte docela slušný dělo.
statistiky děla jsou takovýhle. 3 je 1 čas aim time, což je slušný. 3 117 0,317 přesnost. Necelý 1900 DPM nabíjíte 5,1 s alfou 160. 150 pene AP, 194 CR pene. Máte hrozně slabý héčka, takže tak. Máte 8 stupňů deprese. Což je v kombinaci se slušnou pohyblivostí, kterou má tenhle tank, 56 dopředu maximálka a 20 couvačka. Něco, co je fakt příjemné na hraní. Já s tím tankem mám něco malinko nahráno. Dával jsem si bitu ještě před videjkem a ten tank se mi docela líbil. Takže podle mě to jako nemá cenu dále okecávat, protože vy už určitě chcete vidět Jupanstra v akci. Takže ještě si dáme 3 po sobě jdoucí naživo zahraný a komentovaný bitvy, kde se vám pokusím tak nějak ukázat ten tank v akci. Zároveň se vám nějak pokusím vysvětlovat, co v těch bitvách dělám, aby jste jako věděli moje myšlenkové pochody a mohli si z těch bitev případně opravdu něco užitečného odnést. Tak uvidíme, jak dlouho nás bude topit Q, protože se docela divím, je odpoledne v den Battle Passu, takže by šestek mělo jezdit jako víc než dost. A máme tady Oázu první mapu, jako top tier, což je velmi příjemný, to je velmi příjemný. Teoreticky ten náš armor tohleto tanku by mohl fungovat proti těm gargoylům, teoreticky. Takže to vyzkoušíme rovnou. Tak pojedu teda tady do pouště. Ten tank, rychle se mu otáčí věž, ten tank se sám o sobě rychle otáčí. Opravdu je docela zábavný na hraní tím, že je velmi slušně pohyblivý. A to dílo je docela dost spolehlivý, tak ten tank je fakt jako příjemný na hraní. A to, jako co si budem, fakt je jako pěkný. Opravdu je pěkný. VGčko očividně dodrží to, nebo zatím dodržuje to, co slíbilo. Že každý nový tank už bude mít PBR model a zatím teda se jim to daří a jsem s tím víc než spokojený. Tak, přesně tak, jak jsem říkal na začátku, armor tohle tanku by mohl fungovat proti gargoylům, což je velmi příjemný, protože gargoylové jsou hrozně otravní. No a já tady nabiju adrenalin a přes DPM tady zabiju tu T37. Tak tamhle Panzeresko, což je tank, který má velmi dobrý dílo, velmi dobrý DPM, který ho já úplně nechci kontestit, takže já tady odjedu doleva do rohu, kde jsou ti dva gargoylové a OK, to harpuna na tom leopardovi pětkuje. A jdeš, počkat, já se tady možná OK. Má poškozenou munice, že možná tady stihnu krosnout. No a teď tady zkusím nějak vybrolit ty gargoily. Tak, zničený motor, krása. Jo, M6 ještě tady přijela. Chci pokecat, dobře. Tak teďko budu úhlovat. Bouncil jsem toho gargoyla. M6 má stokový dělo. Gargoyle mě teda probil. To není úplně moc fajn. Druhej ne, super. A teďka je podle mě často backnout. Teďka bych to měl trošku backnout. Tak. No. Mě tady umírají ťanky teda. Se obávám, že musíme dopředu. 60 vystřelená. Super bounce, no mě ten gargoyle. Teda ne, M60, M6 jenom. Tak. Třeba si zabít tu M6. Tak, teďka s troškou štěstí. S troškou štěstí. Škoda, že mě ten gargoyle probil. Kdyby mě neprobil, tak by ho byl schopný teoreticky zabít, protože než on by přebil, tak já bych ho zabil a ještě jsem si tam mohl sfarmit nějaký čísla. To je škoda, tohleto, kdyby, jako jo, je to prostě hrozný kdyby, já vím, že na kdyby se jako neto nehraje, ale mohlo to být třeba 3000 něco damage, určitě by to bylo M-ko, ale to vůbec nevadí, bitva to i tak byla pěkná, bylo tam nějaký 2200 damage, uvidíme, jestli to tady, jo takhle, Average KV to Enjoyer. Takzvaně. No. Asi nám nezbývá nic jiného, než tady dokoukat tady tu Clown Fiestu. Nejvtipnější na tom je, že ta KV2 to může úplně s prstem v nose vyhrát. Ačkoliv jsem maličko skeptický ohledně toho. Soudě podle toho, jako, jak ten klučina hrál doteď, tak
Gargoyle má na ránu. Nebo nemá, on má 310 alfu na tom díle vlastně, že jo. Takže nemá ho na ránu, ale to je prostě. To je prostě bída tohleto, nedá se nic. Můžeme si povídat o počasí třeba do té doby. Tak. Spotli si Gargoyla, spotli si Matildu. Těsně vedle. Já si nedělám iluze, že o tom, že to prohrám tohleto. Jakože... Ach jo. Jako jo, já bych to teďka mohl jako vypnout a vystřihnout to z toho videa, ale ono na druhou stranu, to je tak hrozná clownfiesta, že já to tady nechám normálně, co pobavíte i vy. Jaj. Případně vy si to můžete jenom přeskypovat, jo, v tom videjku. Hele, engine boost. Nanan. Jenomže ten Gargoyle, on teoreticky se může nechat trefit, dát mu ránu. Podle mě mu vyjde reload. Těžko říct. Podle mě Danda to fakt vyhraje v tom Gargoylovi. Komu fandíte? Napište do komentářů, komu fandíte. V této první bitvě. Já tomu Gargoylovi upřímně. Ta naše K2 si nezaslouží vyhrát. To není možný, ne, tohleto. Normálně tato bitva, z této bitvy by se dalo udělat separátní video. Opravdu, že jo? Ne, ne, to je bůh. To je bůh. Ne, není. Nic, budeme dělat, jako by se tato bitva nestala. Já jsem si tam nějakých svých 2200 damage oddělal, takže... 2200, ano, přesně tak. Výdělky, nemám zaplít žádný boostery a jako 40-50 tisíc do plusu chodíte, takže já si myslím, že to není jako úplně tak zlý. No, jdeme na druhou bitvu, doufám, že ta už skončí vítězným koncem. Tady teďka zpětně mě fakt mrzí, že mě tam ten Gargoyle probil, rolnul. Kdyby se to nestalo, tak by ta bitva dopadla úplně jinak. Ale to nevadí, nechme tu předchozí bitvu už v minulosti a jdeme na Heladu. Helada opět top tier, respektive, no ok, 5 šestek, 2 pětky. A tadyhle na Heladě soudě podle matchmakingu mají střevo, mají Arla, mají Sentinela, podle mě Arla a M6 pojedou do tam. Takže já mám skoro i chuť si jet na střel na ty hevenky právě. Protože Arl M6 slabý boky, velký cíle, docela takřka zaručený damage na začátek bitvy. Potom, pokud se mi to nepovede, tak pak bych případně zrotoval doleva na metka klasicky. Tak to je přesně to, o čem mluvím. Nějaký uzobnutí si do hevenek na začátku bitvy. Pojede tam šestka ještě. To je jedna heavy. A MT25 mi dala ránu. MT25 nejspíš, jo, podle té alfy. Nic jiného tak malou alfu nemají. No, já tady asi skoro můžu zkusit nějak tu té jedna hevenku. Aby se není gold, jak koukám, že po těch buffech má jako víc než dost armoru. Track. Nevadí. Ok, to je jedna heavy minus. A dokonce tady mám i rány na druhou stranu mapy na to Gargoyla. Bounce low něco za 225, to bude nejpravděpodobně Arl. Jo, vidíte, to dělo je fakt dobrý. Přesnost, aim time, i ten rozptyl jako takovej, to dělo je fakt v pohodě. Chová se dobře, když doměříte, trefujete, na to dělo jako si nemůžu absolutně stěžovat. To DPMko to dělá je taky jako docela solidní, jako není to nic úplně jako úžasného, ale 5,1 sekundy s alfou 160 je docela v pohodě. Tak, teďka se musím teda pozorat na ně, nenalítne ten Arl. On nalítne sem dolů. Prostě past na medvědy.
Tak, úplně tady za freerány. Všiml jsem si, že ta MT-25 jede sem. Že já si vyjedu sem za prvý, ať můžu střílet tady to střevo. A MT-25 je tamhle, díky tomu reloadu, který fakt jako není vůbec dlouhý, škoda, že tu věž otočil takhle. Tak, jste schopný, vypadu ten damage tam sázet dost rychle. Už mám 15 damage. Hezký high roll. Tak, tady se dojedu ještě pro nějaký damage do toho ARLka. Circle of Death, díky pohyblivosti tohohle tanku úplně bez problému. Musím nějak nauhlovat upper plate. Ne, no. Vadí, v pohodě. Tak, Arl to má spočítaný. Ještě vystřelil, pecky. Tak, a měl bych ho teoreticky stihnout dopnout, jestli ho rolnu. Sučko doplo. Nevadí, dobrá hra, tak jako tak. Ty jo, tenhle ten tank se mi začíná každou bitvou líbit víc a víc, on fakt není špatný. Není jako ničím úplně nějak jako extra zajímavý, na druhou stranu. Všechny jeho vlastnosti jsou jako natolik jako univerzálně dobrý, že opravdu se mi ten Jupanzer líbí. Třetí bitva, poslední z tohohletoho videjka, potom si řekneme jenom takový jako shrnutí na závěr o tom Jupanzerovi, co se o něm myslím, případně jestli teda máte nebo nemáte třeba kupat Battle Pass a tak dále. Každopádně, co se týče jako bitev, máme dvě bitvy, sice jenom 50 win rate, protože ta první byla prohra, ale 2300 průměr, jako na šestkách, to není úplně nejhorší. Doufám, že ta třetí bitva nebude jedna z těch, který se taky občas stává v těle těch videích, když hrajou naživo bitvy, kdy tam prostě pane nulinda, nebo dvě rány, protože tým udělá něco naprosto nepochopitelného, ať můj, nebo enemy. Ale zatím musím zaklapat, zatím se daří. Tak, pomodlíme se k RNG Jesusovi, aby nás pustil opět do queue, protože čekat minutu ve 3 odpoledne v neděli mi přijde opravdu jako hodně dlouho. Resetneme queue. Teďka tam je 45 tanků, což je 16 víc, než tam bylo předtím, teďka nás to už hodí. Tak, Normandie je opět top tier, že super. Na druhou stranu, pro to video to není tak úplně super. Já jsem upřímně chtěl, aby v tom videu aspoň jedna bitva byla v sedmičkách. Ať si můžeme ukázat, jak ten tank performuje jako low tier. S tím, že teda jako fightit pětky a sedmičky je fakt jako sakra velký rozdíl. Ale tak co už, díky 8 stupňům deprese budu schopný hrát tadyhle na midu, případně tadyhle, takže budu hrát asi nahoru na mid, co oni mají Blitz 9000, M6, proč tomu furt říkám M60? M6 a tak, nabiju goldy, ty goldy, ta penetrace na takovýhle šestkový heaviny stačí. Já jsem s tímhletím tankem ještě sám v sedmičkách nehrál, to znamená, nedokážu se jako představit, nebo vůbec nevím, jak tenhle tank bude performovat proti sedmičkám, třeba ohledně té penetrace, protože ta penetrace, když jsem koukal na začátku toho videa na ty statistiky, tak ta penetrace není úplně nějak nejlepší. Já si myslím, že proti jako nějakým tvrdším sedmičkám byste mohli mít problém. Ale takhle na krájení pětek a šestek je tenhle ten tank opravdu velmi příjemný. Tak já tady pomůžu s tím Triumfantem, ještě tady je ten Gargoyle. OK. Nebude střílet, au, OK. No teďka by to chtělo jít zabít toho Gargoyla, já ho zdramuju. Nebyl Golda radši, nice, bouncnul mě. Zabiju ho a musím se otočit na toho Triumfanta. Budu se točit čelně a uhlovat ten přední plát, který má 80 mm a je nauhlovaný, aby mě bouncnul. Tak, pořád to dělám, pořád uhluju, zároveň se snažím využívat terén, abych ještě víc zvětšil úhel toho upper plateu. Vůbec nevadí, že mě teďka probil, tím, že mě zramoval, tak trošku štěstí. Škoda, nebudu ho mít na ránu, ale hele, dobrý. Naštěstí to už je poslední tank, spojenci vyřešil zbytek. Takže tak, OK, 2000 damage a myslím,
tadyhle byl ukázaný opravdu pěkný brawl potenciál, který tenhle ten tank má. OK, oficiálně po třech bitvách jsem schopný říct s klidným svědomím, že tenhle ten tank, co se týče jako hratelnosti, tak je opravdu, opravdu hodně dobrý. Jestli chcete dobrou šestku, tak u toho Blitze 9000 jsem to úplně říct nemohl, že ten tank je nějak jako extrémně dobrý, protože má hrozně nízký DPMko. Je takovej meh. Každopádně ten U-Panzer, skvělá pohyblivost, dobrý dělo a pancíř, který dokáže sem tam něco bouncnout, ještě pokud ho nějak využíváte efektivně, takže já můžu tady ten pardon, tank teda určitě doporučit. Dobrý, tohle to by bylo teda videjko o novém Battle Passu a jak říkám, v příštím videjku si detailně breakdowneme tadyhle tenhle ten operační kontejner, který... No, těšte se v dalším videjku. Pokud jste tohleto videjko zkoukli celý, tak to určitě napište do komentářů. Já vám tam na to hodím srdíčko, takže určitě jdu dát. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte palec nahoru, je to zadarmo, pomůže to mě algoritmu, dá mi to radost, vás to nic nestojí, vám to udělá radost, takže jdu dát. A čekněte popis videa pro všechny důležitý odkazy na socials, na touchgear a tak dále, a tak dále. Tak jo, to je všechno, děkuju moc krát, že jste koukali a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.